Tohle je faceliftovaná verze oblíbený klasiky od firmy Tops, vyráběný skoro od samých počátků. Proč se tenhle nůž jmenuje Longhorn Bowie, je úplně jasný, protože takovej v podstatě asociuje tvar nějakýho rohu těma zahnutinama. Je vhodný pro lovce, bushcraftery, trampy. Univerzální velký outdoor. Velice velkoryse pojatá rukojeť. Doporučuju vlastně minimálně dva, tam v popisu tak zmíněný. Že ne, není naš, nemusíte být Texasan, abyste vlastnili jeden nebo dva tyto nože. Hezky řečeno. Lehce vysedlý futang, krásně zaoblený. I ta rukojeť je vynovená. Tohle je asi ta nejzásadnější změna. Black Wash River, tomu říkají. Nebo Black River Wash. Úprava čepely. Každá ta kresba je originál. Tam je upozornění, že nemusí ten nůž, který vám přijde, vypadat přesně tak, jak je na jejich obrázcích, což je samozřejmě. To není žádná jasně daná věc. O nerovnoměrném kalení, o kterém se často mluví při tomhle tom použití ty dvojí barvy, tam není ani zmínka, takže velmi pravděpodobně na 98% o žádný nerovnoměrný kalení nejde. A tradiční pouzdro od Tops jako přes kopírák, myslím si, že dokonce pro mnoho nožů úplně stejný.